Dámy a pánové, vítejte u další hry na mém kanále. Dneska se podíváme na hru Road Maintenance Simulator. V této hře budeme udržovat silnice a samozřejmě nebudeme to dělat sami. Máme na to celou flotilu vozidel, tamhle jak můžete vidět, máme pěknou válcovačku, tamhle máme paver, tamhle máme nějaký truck s korbou na odvoz odpadu, bordelu a čeho takovýhleho. A pak tady máme plný garáže různých vozidel. Než ale si podíváme na vozidla, tak si jako první vezmeme misi. Mám tady svoje tělo, kde pohled z třetí osoby si dát nemůžu, ale až budeme řídit vozidla, tak si ho klidně můžeme nastavit. Teďko ale půjdeme jenom sem, kde se podíváme na naší mapu, která nevypadá, že je malá. Jestli se časem rozroste a kam až se dostaneme, to netuším. Ale náš první úkol tady, put up signs. Oh, OK, vypadá to, že pokaždý, když hru spustíte, tak se vám vygeneruje úplně jiný random úkol, takže je tady nějaký generátor úkolů. Ale jasně, rychle, lidi jsou v nebezpečí, musíme zdát všude značky. Máme si vzít vozidlo, s kterým má varovný systém. No jak můžete vidět, máme tady několik garáží, kde tamhle nám svítí pojď do týhle. Ale než se tam dostaneme, my to vezmeme pěkně od začátku, aby se podívali, na co se tady můžeme těšit. Takže máme tu tenhle stroj, kterým budeme kreslit liney na silnice, no a s tím, že to budu kreslit já, to nebude zrovna nejlepší. Do každého stroje samozřejmě můžete krásně nasednout, budete moc ovládat z první a nebo třetí osoby, ale na tuto misi teďko prej, tady to vozidlo mi bude k ničemu. Když půjdeme sem vedle, tak tady máme stroj, který budeme používat na to, aby jsme ořezali nějaký křoví někde. A vypadá to, že budeme tady taky, máme nějakou malinkou korbu, na kterou něco naložíme. Jsem docela zvědavý, jak tohle to bude fungovat. Jdeme se ale teďko posadit dovnitř, podíváme se, jak to tady vypadá, interiér, OK. Ale zase tohle vozidlo nám teďko nepomůže, jdeme pomaličku dál, kde podíváme se teďko hned vedle. Tady máme nějaký podobný stroj, což tohle to vypadá, že je něco teda na úklid silnic, se kterým budeme taky jezdit. Časem teda, až na to dostaneme nějakou misi. A v interiéru to vypadá hodně podobně, ne-li stejně, to je možná i stejný vozidlo jako to vedle. Já si nejsem jistý, ale vypadá to, že jo. Teďko tady máme v této garáži vozidlo, který si vezmeme na naší misi, takže to chvilku počká. A tady máme poslední vozidlo, což je taková malá dodávka, kde máme teda nakládací korbu. A můžeme tady odvést pár věcí, značek, třeba takových věcí, co budeme muset odvést nikam. A tady vedle máme teda pěkný nákladák, do kterého si rovnou sedneme, ale možná bychom mohli nastartovat. Zvuky nejsou špatný, ono vám to sice říká, že tady s tím vozidlem nic neuděláte, ale klidně ho teďko můžu řídit, což ale nebudeme samozřejmě. A hned vedle máme pěknou válcovačku, do které si taky sedneme, aby jsme se podívali, co umí. Dog, OK. To asi není pravá značka, nebo je to pravá značka? To si nemyslím, to bude asi cat. OK. A teďko půjdeme semhle, kde samozřejmě tady tím budeme pokládat časem asfalt, ale on mě to tam ani teďko nepustí. Ono na druhou stranu, já si myslím, že s tímhle asi vás to ani nenechá, jako abyste vlezli na silnici. Takže možná tohle se nám potom časem portne vždycky na nějaký místa, kde něco budeme muset dělat. Možná stejně taky válcovačka. I když válcovačka tam mě nechá, aby jsem do ní nasednul, nastartoval a klidně se projel. Ale OK, teďko to necháme být. Já doufám, že časem tady bude nějaká možnost bug, to, že se nám tyhle vozidla portnou na naší stavbu. A nebo že tady budeme mít pěkný nákladák, na kterým si to odvezeme. Ale hej, to uvidíme časem. Tamhle, jak můžete vidět, máme teda spousta věcí, značky a takovéhle věci, což tady odsud budeme nakládat spousta věcí, aby jsme vůbec mohli na ty silnice dojet a vyznačit nebezpečné areály, opravit nějaký díry na silnici a takovéhle věci. No a teďko vezmeme si auto, na který to naložíme, což je tohle s varovným signálem pěkně venku. A tady můžete vidět teda jasně, oběkně zleva nebo zprava. Korbu můžeme samozřejmě otevírat a zavírat, teďko ale jdeme sem a jdeme si nabrat naše značky, co budeme potřebovat. Takže Erko, pěkně nastartuj, blikání na numerický klávesnici číslo 7 v zrcátku, můžete vidět, že blikám a je taková škoda, že nedali kontrolku, abyste viděli, že blikáte. Mezerník, aby jsme odbrzdili a jedem. Zkoušel jsem to hrát i na Xboxovém ovladači, ale řeknu vám, no není to simulátor ohledně jízdy aut, ale není to zase tak špatný, když to hrajete na klávesnici, tak je to docela OK. A jdeme teďko sem, zastav, mezerník, Erko, vypni motor a vylez ven. Bohužel auto už jsem taky zkoušel, nemůžete vylézt z auta, aniž byste nechali nastartovaný motor, což je docela škoda, jakmile vylezete, automaticky ho to vypne. Takže otevřeme tohle stop. A teďko, co máme naložit? Co máme naložit, všechny tyhle značky? Trafix, OK. Tak jo, všechny tyhle značky, tak to je boží. A máme teda 50, máme tady stopku, výborně, tady, že nám běhají prasata přes silnici, s rohama, je to v Německu simulátor, Tak jo, já jsem rád, že už teďko nedělám autoškolu, asi bych neprošel moc. Ale prasátko jsem poznal. No, takže máme tohle co zavřít, značky máme naložený. Vypadá to, že víc věcí tentokrát tady odsad brát nemusíme. No a můžeme vyrazit pěkně. Takže jasně, sedneme si do auta a Cčkem si dáme pohled z vnější kamery. Můžeme teda nastartovat Erkem. Pěkně mi automaticky zapne světla, nemyslím si, že tady já můžu dělat třeba dálkovky a takovéhle věci, ale háčkem můžeme zatroubit. Tady blinkry klasicky fungují samozřejmě, můžete zapnout teda systém, buď to šipkou dolů, dáte jenom tenhle křížek, šipku doleva, předvěkně zleva, šipku doprava, předvěkně zprava a šipku nahoru, úplně všechno zapneme, takhle celý varovný systém, absolutně nevím, co to znamená, když to bliká všechno, ale jedeme, takže mezelník, no a vyrazíme teďko, vyrážíme na místo činu, aby jsme se odsud dostali, tak dobře, není to automatický, zase musíme vylíst a odemknout naší bránu. Dáme pánové guten Tag, pěkný golf, tohle je Německo. Grafika? Ale jo, ujde, není to špatný. Jdeme teďko do auta a vydáme se, zase to musím nastartovat. Kdyby ten motor zůstal nastartovaný, bylo by to takový lepší. Ale výborně, tady jedem. Líný tohle auto. Možná jsem měl zavřít tu bránu, ale necháme ji otevřenou a jedu samozřejmě na druhou stranu, což je fajn. Takže se tady někde otočíme. Zrcátko zpětný, nevypadá to, že bych teda měl, ale vyjedeme sendle a otočíme se hned takhle bezpečně v zatáčce, což je super. Ale nehodu jsme nespůsobili, no a můžeme vyrazit. Je to teda 50, rychlosti se tady ale neřeší, za chvilku pojedeme přes kilo. Už teďko jedu 50, omezovač tady myslím, že není v této hře. A mačkat šipko jako zběsilej, abych udržoval rychlost, to teda nehodlám. Takže tak nějak to takhle pomaličku projedeme. Kde můžete vidět, že jako není to špatný ten průjezd tou krajinou, ovšem fyzika těch aut je tady malinko horší. Ale teďko zastav, máme tu stopku. Tak až tebe počkáme, až projede. Tamhle ten taky, co tamhle ten před náma? Já mu jako musím dát přednost a musím začít blikat možná, to by taky nebylo špatný. Pros je to docela velký, tak už se to uklidnilo. Teďko, prosím, tamhle ten nebliká, takže mu dáme přednost. Já doufám, že se rozjede, nerozjede. OK, rozjede se, tak jo, počkáme. Počkáme, tak jo, pane, jeď, ale nevím, na co čeká, víte co, já jedu. Tady bychom asi čekali hodně dlouho, takže provoz inteligence asi není zas tak dobrá, jak by člověk chtěl. A máme to zapíchnout tímhletským směrem, jako v objíždě to tady celý nějak nebudu. Tak se asi otočíme takhle na té silnici. Zrcátko nic nejelo. Hádám teda. A jdeme to tady zapíchnout. Tak jo, jdeme ven. A ukáž, jakou značku tady se máme dát. Takže jdeme si otevřít tohle sto. A máme zapnout, jo, jasně, jdeme dovnitř. Ono mě to teďko nenechá nasednout do auta, takže tohle sto musíme znova zavřít. Jdeme dovnitř a nastavíme Cčko, že teda hej, oběkně takhle, kamaráde. Já myslím, že doufám, že máme to nastav systém, jasný. Tohle to bychom měli mít nastavený. A teďko, pardon. Tak málem děkuji pěkně, už málem přijel patu. A jdeme nastavit značky. Takže hlavní silnici. Máme dát tam, hádám, že on si vždycky vezme takovou značku, kterou potřebuje. A výborně. Máme tady ještě něco? Nemáme. Tak nádhera. Tohle to pravděpodobně teďko budeme teda muset jít na nějakou další lokaci. Takže sedneme si do auta a vypadá to, že jo, takže varovný systém jdeme teda zase vypnout samozřejmě. A blinker máme doleva, pořádku, nastartuj. A můžeme vyrazit. Odbrzdi to ještě, kamaráde. A jedem. Tak ukáž Cčko. Tady máme jet doleva, jsme na hlavní, takže žádný stres. No a zase mačkáme jenom plný plyn a pomaličku si dojedeme na naše místo, kam položíme značku. Tak jako uklízení kolem silnic, zastřihávání nějakých těříků, dávání nových značek, to mě zas tak nebere, ale opravdu se těším, až budeme opravovat nějaký malý nedostatky na silnici, anebo potom opravdu, až začneme kompletně s válcovačkou opravovat velký kusy silnic. Jak můžete vidět, jedeme teda 120 km za hodinu, je tu zákaz předjíždění, ale já myslím, že v rámci, vymyslete jakýho, předjíždět budeme, hele, zrovna tady končí náš zákaz. Co teď? Výborně, zmáčknul jsem tlačítko dělejte a ono mě to krásně otočilo. Akorát koukám, že moje postava je v zrcadle pořád nějak. Mi kouká bezhlavý tělo ven. Ach jo, no co, dlužil mi, no, zapiš koty. Tak jsem si s tím poradil a jedem zase. Tak, kamera dobrý, pořád blikám, vypneme blinker. A výjíždíme teďko teda na dálnici tady. O, pravděpodobně jasně budeme dávat tu značku vjezd na dálnici možná, když to už bychom měli dát. Tak uvidíme, kam nás to teďko vezme. Opatrně. Jinak ty auta mi tak nějak přijdou, že se jakoby točí na svý středový ose, takový trošku divoký. Speciálně je to znát potom, když to hrajete na gamepadu. Tady to vypadá, že teda budeme parkovat. Tak zaflekuj to. A vyskoč samozřejmě směrem do dálnice. Takže, ok. A jako další věc určitě zase musíme samozřejmě dát tyhle ty světla. Tak pojď, tohle to máme splněný a teďko vezmu značku, kterou vezmu tady krásně takhle zevnitř. A co máme vzít teďko? Zákaz předjíždění motorovým vozidlům. Tohle tady nepatří. Počkej, co si mám dát teda? Tak to byla náhoda, že jsem si vzal správnou značku, jo. Tak možná tamhle ten zákaz předjíždění vezmeme. Počkáme, až tady ten projede. Já hádám, že můžu si vzít třeba 50 nebo něco takového. Ne, můžeme vzít vždycky jenom tu značku, co je navrch. OK, takže můžeme zkoušet štěstí vždycky dvakrát, 50 na 50. Takže tohle z toho se nám povedlo. Já myslím, že můžeme zase vyrazit. Počkám, až tady ty dva projedou, protože nejsem sebevrah. Tak děkuji velice a rychle mizíme do auta. Tohle z toho můžeme vypnout. Erko nastartovat. Mezerník odbrzdit a jedeme dál, tady počkáme, tak až projede, hoď tam blinker. A jdeme si dát kameru zevnitř zase. Takže jedeme teď na další místo. A vypadá to, že se tady musíme dostat na druhou stranu dálnice, no tak tohle je hodně pěkný. Tak to tady objedem, doufám, že tady nebude, že tady bude brzo nějaký sjezd. A tam už vidím značky, nebudem to aspoň objíždět nějak na hodně dlouho. Což ale tahle hra, jestli hledáte nějakou hru, kde bude pořád spousta akce, tak tohle to určitě není ono, ale pokud hledáte hru, kde je to všechno v klidu a všechno opravdu si dá na čas, prostě simulátor silničářů, tak tohle to bude hra pro vás. V klídku tady to objedeme, dostaneme se na místo, kam musíme a to teprve vezu z třetí značku. Oh, tohle to bude asi na hodně dlouho ten úkol. Dorazil jsem akorát na místo, kde máme položit 9. značku a akorát jsem si uvědomil, že tohle křižovatka, kterou už jsem asi projel 6krát. Tamhle můžete vidět naší hlavní značku, kterou jsem položil jako první. Pak mě to poslalo na jeden konec mapy dát jinou značku, pak zase jinam, jenom kolem naší garáže, která je po téhle silnici, tak jsem projel 4krát. Takže nějaká chytrá navigace, abyste všechno položili v co nejrychlejším čase, tady není. Ale hej, já nejsem profesionál, nevím jak to funguje u silničářů, tohle je simulátor, takže možná to je záměrně. Jdeme sem dát naší stopku, pojď sem, tebe nechci. Kam ji vůbec mám dát? Stojím na místě a my jsme ještě nezapnuli světla a já jsem jim řekl, ať mě objíždějí zprava, což taky asi nebude ideální. No, takže jdeme nastavit naše světla, dáme pěkně na levou stranu a teďko máme sem dát stopku, předposlední značku. No a jsem zvědavej, kam teďko pojedeme kvůli té 50. Ale určitě zase nikam, kde jsem minimálně 2krát už projel kolem dokola. Tak jo, všechno tady na tomhle místě máme hotový, jdem to zavřít, sednou do auta, poslední značka byla jenom tady za rohem, nádhera, takže pojď sem, zastav, zase, vadí mi u takovýchhle hrách, když chcete zabrzdit s autem a ono automaticky začne couvat, jdu se podívat, jestli tady náhodou není možnost tohle z toho vypnout, kde to nevypadá, že bychom takovýhle nastavení měli. A poslední značka, maximální rychlost 50 km za hodinu, úkol máme sfouknutý. Tak jo, můžeme vyrážet domů. Nevím, proč ty mě nepředjíždíš, ale možná stojím moc silnici, nejsem si jistý. Jinak vypadá to, že auta tady taky jezdí po nějaký vlastní ose, předjíždět tady asi neumí a nic takovýhleho. Ale což, jdeme do auta, podíváme se ven, jak to vypadá, tohle z toho nastartuj, můžeme tenhle systém vypnout, hoď mu tam blinkry a vyrážíme krásně domů. A domov, sladký domov už na nás tady vykukuje, doufám, že mi nezavřeli bránu. A ukáž, tohle pustíme, jo, budeme hodný. A můžeme vypnout, můžeme to vypnout. A co udělám? Tak pravděpodobně nemusíme. Ale samozřejmě, když jsme sem dorazili, hlavně neběhej, aby ses neunavil. Jdeme zavřít bránu, jdeme zaparkovat auto a náš úkol je hotovej. O, zapomněl jsem zase, vylez jsem z auta, automaticky se vypnul motor. To je taková škoda, že tyhle ty věci ta hra dělá za vás. A dáme to zaparkovat pomocí zrcátek. Nádhera. Tak pojď, píchni to tam, kamaráde. Na druhou stranu nekoukám, takže doufám, že když se tam podíval teďko, že tam pořád budu mít zrcátko a je tam, nádhera. Tak jo, tohle máme hotový, splněná mise úspěšně. Můžeme zavřít garáž, i když ono je to jedno, můžeme to nechat otevřený. Ono se to možná resetne v momentě, kdy my si vezmeme nový úkol, ale uvidíme. A nový úkol si samozřejmě jdeme vzít hned. Pokládání značek, taková rychlovka na 30 minut. Jdeme si vzít teďko Align Delinear, něco. OK, jdeme tohle něco udělat. Já myslím, že samozřejmě proč ne. Tak pojď sem, máme si vzít vozidlo, který ono nám to určitě zase řekne. A máme tady teďko na výběr jedno ze 4 vozidel. A co bych chtěl asi udělat? Pravděpodobně potřebujeme prostě nějaký auto, který má samozřejmě vzadu korbu. A tohle to nechci na to křoví. Víte co, vezmeme si jenom bez toho varovného systému. My bychom si mohli vzít i tamhle ten trak rovnou. Nechci to udělat. Ono to vypadá, že my asi tady odsud ani nic nebudeme brát totiž teďko. My opravdu jenom musíme dojet na místo A. Takže vezmeme si tohle to samý, ale bez varovného systému teďko. Takže kamaráde, nastartuj, odbrzdi to a jedem. Garáž nebudu ani zavírat. A mapa tady. Máme tamhle mapu, kde já nevím, jak si vlastně dáme větší mapu, aby jsme si mohli naplánovat naší trasu. Opatrně. Tak vylez, hoď mi tady, otevři mi vrata. Výborně. A jdu najít, jak se zapíná mapa. Ono tady není tlačítko na velkou mapu. Takže my se budeme muset spokojit s tím, co nám to tady dává. Navigace nám ukazuje teda, aby jsme jako první jeli tady doprava. Tak jedem. A vyrazíme na naše místo. Jdeme narovnat něco. Něco, nevím, co to je. Zjistíme, až tam přijedem. Lidně to narovnám. Tak jedem. Brzdi. Ne, dostal jsem smyk. Jako opravdu tady trošku zatočíte volantem, když brzdíte a hned jdete do smyku. Pardon, tento pěkně zaplekoval, ale to není moje vina. Tyhle ty. OK, tak jo, já vlastně ani nevím, jak se to jmenuje v češtině, ale jdeme to zavřít. Já doufám, že stojím teďko tak nějak dost mimo silnici a jdeme to ne zavřít, ale jdeme to narovnat. Tak pojď sem. Tebe, jenom takhle na to stačí kliknout, máme jich teda 9. Doufám, že teďko ten navigační systém je nějak bude rozumně navigovat, aby jsme opravdu je narovnali co v nejkratším čase. Tamhle k tomu si dojedu, Tak v zrcátku nic nejde, výborně. A jdeme pěkně narovnat tyhle ty. To nejsou patníky, co to je? Já nemůžu tomu přijít na slovo. Tak jdeme teďko, tohle to, nádhera. Tak jo, máme 3 hotový, ono to možná vypadá, že to bude vždycky ještě 2 místa takhle po 3, že budeme mít. A k zrcátku nic nebylo a vyrážíme na další místo. A popojedeme si tady k tomu poslednímu patníku na naší druhé lokaci, měli jsme to teda zase 3 samozřejmě, takže tohle narovnáme. Hoj, on se nás plašil, silničář a běhá, opatrně, neběhej, v klidu. Jedeme teďko, jedeme na poslední lokaci, tak je ukáž. Nastartuj to, nic nejde v zrcátku, tamhle ten výborně, to se snad stihneme otočit. Dáme to, nádhera. A vyrážíme na poslední místo. A poslední místo máme hned tady, kde já to tady zapíchnu, my jsme teďko projeli akorát kolem našeho depa. A ok, zaflekuj to, jdeme ven. A tady za to zatáčkou je naše depo, takže já už tady ani nebudu nikam popojíždět. A v klídku to tady narovnáme, půjdeme po cestě a krásně si tady takhle projdu. A další patník, prostě v klídku. Klídku, ne, simulátor silničářů, přece se nebudem běhat tady. A poslední, máme to za sebou, takže hurá do auta, další mise je splněná a prosím dejte mi už nějaký pořádný práci na silnici. Samý takovýhle pocem přines mise, já myslím, že už jsme vylevelovali dost na to, aby jsme pokládali celou novou dálnici. A můžeme vyrazit, všechno jsem tady narovnal. Tady v zatáčce samozřejmě zase bezpečně, co tohle křoví, můžu takhle dobrý, nezastaví mě. Ten byl pěkně rozjetej teda, málem to do mě napral. No a tady, jak jsem říkal, jsme hned vedle našeho depa, jde to zapíchnout a další mise, prosím, nějaký opravdu pořádný práce učci. A máme teďko oříznout nějaký křoví. A když se podíváme na mapu, tak já hádám, že tohle je naše depo. A tady opravdu, jestli máme jenom tuhle tu dálnici dokola, takhle křížem silnici, nejsem si jistý, ale vypadá to, že moc cestu teda asi nebude. Tady máme ten náš Vendelín elektrárnu, tady je to město, které jsme viděli. Tady máme nějakou vodu. Tyjo, ono to možná opravdu bude jenom takhle ta mapa. No to já doufám, že tady bude nějaký bod, kdy teda vylevlujeme a dostaneme se dál, ale uvidíme. No a teďko já bych si to chtěl tak nějak naplánovat trošku, aby jsme mohli jet rozumně. Takže já bych to viděl, že z navigace nevím, kam nás bude navigovat, ale chtěl bych se vydat tímhletským směrem. Ono nás to možná nenechá. Hele, to zjistíme, jestli si můžeme vybrat pořadí, jaký my chceme. A nebo na druhou stranu, ono to vypadá, že možná tohle asi by měl být první úkol a ono nás to možná opravdu povede takhle. A uděláme si takhle pěkně kolečko a dostaneme se domů. Takže jo, jdeme tohle zkusit tímhle směrem. Jasně, bereme to a jdeme si vzít konečně auto na nějaký ten křovinořez tady. Tak, jdem to zapnout. Jsem zvědavý, jak se tohle bude ovládat. Hurá dovnitř. A vyrážíme do světa. Docela pěkný zvuk toho auta. A s tímhletským autem dáme si takhle majáky, což myslím, že 8 na numerické klávesnici. 5 to byla. 5, výborně. A můžeme vyrazit. Tamhle ten uhní, kamaráde. Takže tady s tím asi 130 nebo 140 nepojedu, kolik jsem vytáhl s tou naší malou dodávkou. A začni blikat, kamaráde. Tady ty dva pustíme. Jeď, ale no už troubí všichni nevyškaví, oni neblikají ani tady to vypadá. Že jediný, kdo tady bliká, tak jsem já. Přestan blikat, tady aspoň můžeme vidět, jestli blikám nebo ne. A jedeme teda na to první křoví. A nejsem si jistý, ono mě to asi nenechá ani tak nějak používat tenhle mechanismus kdekoliv jinde, než až na místě, kde máme. Uvidíme. No a jsme tady a jdeme ořezávat naše první křoví. Takže vůbec nevím, jak tenhle mechanismus funguje. Tak zastav. V zrcátku vypadá to, že nikdo za náma nejede. Aha, kvéčko to po mně teďko chce, jo. Já ho musím držet, aha, dobře. Tohle to nevypadá věru zle. A máme Ečko. OK. A teďko, ono to po mně dole něco chce, vůbec nevím co. Ale... moment, takhle. A ono to možná, jasně, mám se asi držet v tom centru, že jo, toho. No, tohle nevypadá špatně, pokud jdeme, jsme moc daleko. Musíme trošku blíž, výborně, musíme se držet, jasně. Ukrajinice pěkně. Máme teda nějaký maximální limit rychlosti, což jedeme asi 5 km za hodinu, možná i méně, nejsem si jistý. A jdeme to tady oříznout. Tak ukáži si tohle, budeme teď i sbírat, to by bylo docela fajn, kdybychom si i museli sbírat, co jsme tady ořezali, přece jenom místo na to vzadu máme. Tak, drž se, kamaráde. Tohle z toho poslední máme hotový a uvidíme, co nám teď hra řekne. Ečko, tohle jsem vypnul. Kvéčko, zase to musím teda držet, aby jsme to zandali. Vypadá to, že mě to opravdu nenechá si používat tak nějak mimo ty silnice. A teďko, otevři to a seber si to. Udělal jsi tu bordel, tak si to nazbírej. No jasný, to je super. Takže ven z auta. A jdeme to otevřít takhle z obou stran, proč ne? A tyhle ty věci, jenom po jedný to zase můžu brát. Tohle to bude docela těžký, ale momento. Takhle, já vždycky budu muset vyskočit, abych si nezavíral tu svoji branku. Tak co, kdo jste silničář? Taky si skáčete radostí takhle, abyste to dali do auta? Je to simulátor, tak hádám, že asi jo. Silničáři jsou skokani. Tak jo, jedem. Máme pozbírat tady zbyteček. Pár větví, tady ještě je 10 celkem, teda máme sebrat. A máme tady poslední větívku, samozřejmě neběhám, v klídku se tady projdu, pěkně ji takhle drapnu. Akorát si zaskáču malinko, abych to dal do auta. Zajímalo by mě, jestli tady s tím teďko já budu schopnej odjet na další místo, anebo jestli budu muset jet vyložit. Tak, ukáž, když to dáme takhle, ne, prostě musím vyskočit, jinak mi to tady zabře. Tak, nádhera, teďko to zabři. A máme dost na servis, tak jo, musíme se teďko vrátit a potom dodělat tuhle tu misi. Takže po každý uděláme si takhle plný 3 kolečka. Nastartuj motor teda. A aby jsme se vrátili, tak já asi tady zajedu trošku na stranu. Tohle je ale pěkný auto. Tohle je fakt pěkný. A počkáme, než tady ty projedou. Ukáž, možná si takhle připravím už na zpátečku. Dál mě to nepustí, to vypadá. Tam neviditelná zeď. A odsud mizíme zpátky do garáže. Když podržím teďko kvéčko, tak mě to nenechá používat ten mechanismus. A možná když zastavím, tak mě to taky nenechá používat ten mechanismus. Takže ok, jenom opravdu na předem určených lokacích. Ale jedeme pomalu, máme spousta křoví vzadu, necháme majáky zapnutý a jedem dom. No a teďko jenom musíme přijít na to, kam to vyložíme, ale tam vzadu jsem koukal, že už máme nějaký odpad. Tak nám to i tady ukazuje, že máme jít s tím směrem. Tak jenom tímhle směrem a tady doleva. Tak najedu si nějak, výborně, tohle se asi stačí. Jsme dost blízko, otevři to, čapni to, nádhera, ty kouska a kata si nemusíme. A vyhodíme to sem. No a to mě zajímalo, jestli my teda teďko pojedeme ještě 3krát udělat vlastně to samý. A nebo jestli to stačí jenom takhle jednou. Ale jak jsem řekl, tohle to není o tom, že tady bude nějaká opravdu akce, prostě ty úkoly vám zaberou spousta času. Máš to? Máš to. A trošku mi tady chybí otevřený režim. A větší mapa asi. Protože tady ty dvě křižovatky, co tu jsou. Vyskoč si. Už máš větev, výborně. Tak, poslední. A je to. Máme zaparkovat auto, takže výborně. Už to bylo asi na nás, aby jsme si vybrali, odkud to chceme ostříhat. Tak jsme to ostříhali na nejbližším místě, kam nám to řeklo. No a máme jít tohle zaparkovat, což samozřejmě já teďko už tady 5, můžu vypnout tyhle ty majáky. Nastartuj to a pěkně na zpátečku to hodíme do garáže. A mohli by se dát takhle z venkovního pohledu? Nemohli. Mohli tamhle, výborně. Už jsem myslel, že nám zavřeli garáž, já jsem zapomněl, že jsme až v této garáži takhle vzadu tady. Těším se docela na to auto, kterým budeme kreslit čáry na silnici. A taky jsem se docela zvědavý, jak tady potom bude fungovat ten paver, co tu je. Další mise je splněna, vážení, výborně, tohle se to můžeme zavřít samozřejmě. No a tohle taky stačí pro tohle video. Dejte vědět, jak se vám líbí tahle hra, samozřejmě dole zase v popisku nechám link, který vás vezme na Steam, kde si ji budete moct koupit. No a pokud se vám líbilo video, určitě nezapomeňte to dát palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, koukejte to změnit. No a samozřejmě, než to ukončím, tak bych chtěl poděkovat všem členům za jejich podporu. Speciálně vypečeným kachňákům, Honzovi Krugersovi, Lakosákovi, Tadeášovi Petrovi, Aleně Stamis, Honzovi Sokolovi, CZkovi a O Hýblovi. No a pokud i vy se bavíte na tomhle kanále a taky byste ji chtěli podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu z několika možností. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a čau!